Skokanský areál Kozlovice ožil s neuvěřitelným 31. ročníkem Beskydského poháru a setkání přátel skoku na lyžích známým také jako Kozlovice Open 2019. Od 10 hodin zde probíhal trénink a samotný závod byl odstartován s 14. hodinou v sobotu 22. června. Dneska tady v Kozlovicích pořádářský klub Kozlovice 31. ročník mezinárodního beskydského turné. My letos pořádáme třetí závod toho beskydského turné. Finále je v Nýtku a točíme to s Rožnovem a s Frenštátem pod Radoštěm. Vše se konalo pod taktovkou Ski klubu Kozlovice. Jehož předsedou je Pavel Fízek, a který se zhostil slavnostního proslovu při zahájení. Pana Fízka samotného tento sport provází vlastně celý život. Prostě dostal jsem se asi k tomu, že já jsem... Maminka mi říkala, že už od 3 let jsem sebral lyže a už jsem si to kdesi tam zkoušel, ale to si nepamatuju. Ale pak jako během let, co už si pamatuju, tak od těch 6, 7 jsem hodně lyžoval na sjezdovkách a ty běžky mě moc nebavily. No a potom, když jsem se dozvěděl, že v Nýtku funguje skokanský klub, tak jsem tam počumoval a přihlásil se a tak to v podstatě začalo. No. Pohár byl rozdělen do několika dílčích závodů. Vše bylo odstartováno ve čtvrtek 20. června prvním závodem ve Frenštátě pod Radhoštěm. Následující den se žáci utkali v Rožnově pod Radhoštěm. Pokračovalo vše v Kozlovicích a hostitelem finálového závodu turné se stal TJ Třinec. Mladí sportovci ve věku od 5 do 14 let se utkali ve 4 společných kategoriích dívek a chlapců. Závodníci přijeli nejen z České republiky, ale také z mezinárodních končin. Sešli se tady závodníci z celé republiky, to znamená Harachov, Lomnice nad Podpelkou, Desná, Nové Město na Moravě, Rožnov, Frenštát, samozřejmě Kozlovice, plus z Polské republiky a dokonce letos máme zástupce i z Běloruska. Podmínky jsou v letním období trošku jiné než v zimě, ale soutěžící nic nepodcenili a pečlivě se věnovali přípravě, ale také zkušebním jízdám. Náročný to není, je to trošičku jinačí než v zimním období. V zimním období ta skluznice je čistá, bez parafínu, a v letním období se tam zažehluje takový tvrdší vosk, může být i univerzální a má to lepší skluz, protože stopy jsou v České republice a v zahraničí buď to z nerezu, anebo z keramiky. Inspiraci mohli všichni načerpat díky zvučným jménům ve skokanském světě. Například v podobě přítomnosti Jakuba Jandy, který je ověnčen mnoha úspěchy. Pozadu nezůstává ani Rudolf Henl či Jaroslav Sakala. I jako já, malé dítě, jsem měl nějaký vzor, byl to Jirka Parma, Jens Weisslok, tak ty děti mají dnešní vzory, já nevím, kde je jim vzorem, jestli je to Roman Koudelka, nebo jestli je to nějaký zahraniční skokan typu Kraft, ale určitě nějaký vzor v nějakém skokanovi mají. Atraktivitu tohoto sportu potvrzuje i velký zájem ze strany široké veřejnosti. V minulosti organizátoři zaznamenali až okolo 300 diváků a letošní ročník nebyl výjimkou. Přilákal je nejen sport, ale také bohatý doprovodný program. V něm nechyběla například ukázka modelů letadel. Ale svou troškou do mlýna přispěli také děti se svým tanečním vystoupením ve folklorním duchu. Perfektní atmosféru celé akce podpořilo připravené gurmánské občerstvení. Celý den poté vyvrcholil s vyhlášením vítězů v jednotlivých kategoriích. Ti byli oceněni poháry, diplomy, ale i medailemi. Tak velmi jsem, mal jsem štěstí, no. O 1/10 voda, tak mal jsem štěstí. Tak mě se skákalo celkem dobře, ale... Tady ten muž taky je malej a měl jsem taky štěstí, že jsem byl druhý. No byli, já jsem tady v té kategorii první rok a jako nikdy jsem takhle ještě nevyhrál ve větších kategoriích. Díky perfektní přípravě organizátorů byla akce na jedničku a všichni odcházeli se skvělým sportovním zážitkem. Z Kozlovic Markéta Plačková.